Cari fratelli e sorelle, milí bratia a sestry, la mia permanenza in Corea, můj pobyt v Koreji si avvia al termine, sa chýli ku koncu. Dio, a já nemůžem jiné, než poděkovat Pánu Bohu za mnohé dobrodenia, které dal této milované krajině a osobitně církvi v Koreji. Tra queste benedizioni, spomedzi týchto dobrodení si zvlášť uchovávam skúsenosť prežitú spolu v týchto posledných dňoch, skúsenosť z prítomnosti toľkých mladých pútnikov pochádzajúcich zo všetkých kútov Ázie. Ich láska k Ježišovi a ich nadšenie pre šírenie jeho kráľovstva boli inšpiráciou pre všetkých. Moje návštěva nyní vrcholí slavením této mše svaté. V ní prosíme Boha o milost pokoje a usmíření. Tato modlitba má obzvláštní rezonanci na korejském poloostrově. Dnešní mše je především a hlavně modlitbou za smíření v této korejské rodině. Ježíš nám v Evangeliu říká, jak mocná je naše modlitba, když dva nebo tři jsou sjednoceni, aby prosili o něco v jeho jménu. Tím spíše pak, pozvedne-li svou snažnou prosbu k nebi veškerý lid. Prvé čítanie predstavuje Boží prísľub obnoviť v jednote a prosperite národ rozptýlený katastrofou a rozdelením. Pre nás, ako pre ľud Izraela, je to prísľub nádeje. Ukazuje na budúcnosť, ktorú už dnes Boh pripravuje pre nás. Avšak tento prísľub je nerozlučne spojený s príkazom návratu k Bohu a poslušnosti jeho zákonu celým svojim srdcom. Boží dar zmierenia, jednoty a pokoja je neoddeliteľne spätý s milosťou obrátenia. Ide o premenu srdca, ktorá môže zmeniť beh nášho života a našej histórie ako jednotlivcov a ako národa. Při této mši přirozeně nasloucháme tomuto příslibu v kontextu historické zkušenosti korejského lidu, tedy zkušenosti rozdělení a konfliktu, který trvá už déle než 60 let. Naléhavé Boží pozvání ke konverzi také vyzývá Kristovi stoupence v Koreji, aby zkoumali kvalitu svého přínosu k vytváření společnosti spravedlivé a lidské. Volá každého z vás, abyste se zamysleli nad tím, jak dosvědčujete individuálně i komunitně evangelijní péči o sklíčené, marginalizované, o ty, kteří nemají práci a jsou vyloučeni z prosperity mnohých. Volá vás jako křesťany a jako Korejce, abyste rozhodně odmítli mentalitu založenou na podezřívání, rozepřích, soupeření a upřednostňovali raději kulturu utvářenou evangelijním učením a těmi nejušlechtilejšími tradičními hodnotami korejského lidu. V dnešnom evanjeliu sa Peter pýta Pána, koľko ráz mám odpustiť môjmu bratovi, keď sa proti mne prehreší? A zdá 7 ráz. Pán odpovedá, hovorím ti,
Nie 7krát, ale 77 raz. Tyto slova jsou jadrom posolstva zmírení a pokoja naznačeného Ježíšem. V poslušnosti voči jeho příkazu voláme každý den k nášmu nebeskému Otcovi, aby nám odpustil naše hriechy, ako i my odpúšťame svojim viníkom. Ak sme neboli schopní urobiť to isté, ako môžeme úprimne prosiť za pokoj a zmierenie? Ježíš nás žádá, abychom věřili, že odpuštění je branou, která vede ke smíření. Když nás nabádá, abychom bezvýhradně odpouštěli našim bratřím, žádá po nás něco úplně radikálního, ale dává nám k tomu také svou milost. Co se z lidské perspektivy jeví jako nemožné, neprůchodné, dokonce odpudivé, Ježíš činí možným a plodným, a to skrze nekonečnou moc svého kříže. Kristův kříž zjevuje Boží moc odstranit každé rozdělení, zahojit každé zranění a opět navázat původní svazky bratrské lásky. Toto je teda posolstvo, které vám zanechávám na konci mojej návštěvy Koreji. Majte důvěru v silu Kristovho kríža. Přijmite jeho zmírující milost do vašich srdc a sdílejte ji s ostatními. Prosím vás, abyste vydávali presvedčivé svedectvo o Kristovom posolstve zmierenia vo vašich domovoch, vo vašich komunitách a vo všetkých sférach života krajiny. Verím, že v duchu priateľstva a spolupráce s inými kresťanmi, s príslušníkmi iných náboženstiev a so všetkými mužmi a ženami dobrej vôle, ktorým leží na srdci budúcnosť korejskej spoločnosti, budete kvasom Božieho kráľovstva v tejto zemi. Potom naše modlitby za pokoj a zmierenie budú stúpať k Bohu z čistejších srdc a skrze dar jeho milosti dosiahnu toto drahocené dobro, po ktorom všetci túžime. Modleme se tedy za to, aby vzešla nová příležitost k dialogu, k setkání a k překonání rozdílů. Modleme se za neustálou velkorysost při poskytování humanitární pomoci všem potřebným a za stále širší uznání skutečnosti, že všichni Korejci jsou bratři a sestry, členové jediné rodiny a jediného lidu. Hovoří stejným jazykem. Pred odchodom z Koreji by som chcel poďakovať pani prezidentke republiky Park Geun-hyeovej, občianským a cirkevným predstaviteľom a všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomohli, aby bolo možné uskutočniť túto návštevu. Predovšetkým by som sa chcel s osobným slovom uznania obrátiť na kňazov Kórey, ktorí denne pracujú v službe evanjelia a budovania Božieho ľudu vo viere, nádeji a láske. Prosím vás, ako vyslancov Krista a vysluhovateľov jeho zmierujúcej lásky, aby ste pokračovali v budovaní vzťahov úcty, dôvery a harmonickej spolupráce vo svojich farnostiach medzi vami a vašimi biskupmi. Váš príklad bezvýhradnej lásky k Pánovi, vaša vernosť a oddanosť službe,
rovnako jako vaše charitativné úsilí v prospech tých, kteří to potřebují, nech výrazně přispívají k dílu zmíření a pokoja v této krajině. Drazí bratři a sestry, Bůh nás volá, abychom se vrátili k němu, abychom naslouchali jeho hlas a slibuje nám, že nám na zemi dá pokoj a prosperitu větší, než jakou kdy poznali naši předkové. Kéž Kristovi následovníci v Koreji mohou připravit jitro onoho nového dne a tato země jitřní svěžesti, kéž obdrží to nejhojnější božské požehnání harmonie a pokoje. Amen.
Chtěl bych vám ze srdce poděkovat za to, že jste navštívil naši zemi, rozdělenou na dvě, na jih a na sever, za to, že jste se modlil za její pokoj slavením Eucharistie. Dnešek je posledním dnem vaší návštěvy v Koreji. Hned po skončení této mše svaté se vrátíte do svého sídla. Jsem velmi šťastný, že jsem vás mohl doprevádzať v týchto pětích dňoch. Už počnúc vaším príchodom, ste absolvovali rôzne stretnutia a slávili Eucharistiu. V každej chvíli ste ukázali lepší aspekt, ten najlepší aspekt cirkvi. Pre mladých Ázijcov obzvlášť ste sa ukázali ako dobrý pastier, ktorý ich sprevádza a kráča po ich boku. V Soulu jste vyhlásil blahoslavenými naše první mučedníky Paola Junji-chunga a 123 jeho společníků. Tím má korejská církev 124 nových blahoslavených, kromě 103 svatých. Cítím tedy sám na sobě spočívat tu nejnaléhavější zodpovědnost za evangelizaci. Svätý Otče, prosím vás o modlitbu za nás, aby sme sa angažovali v uskutočňovaní plného pokoja na našom poloostrove a vo svete. Jako vy milujete nás a naši zemi, i my vás milujeme. Děkuji vám ještě jednou a přeji pokojný návrat domů. Děkuji vám. Tímto už naozaj posledným pozdravom sa pápežovi Františkovi obrátil jeho eminencia kardinál Andrew Yom Song-jung, arcibiskup Soulu. Budeme moci přijmout závěrečné požehnání. Dominus vobiscum. Ecum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiuterum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. 주님과 함께 가서 복음을 전합시다. 하느님 감사합니다. Oh.
touto mší svatou vyvrcholila pětidenní apoštolská cesta hlavy katolické církve do Jižní Koreje. Pápež sem zavítal jednak proto, aby se zúčastnil dní asijské mládeže, aby povzbudil místní katolickou církev, která je malá, ale naopak velmi dynamická, a aby blahorečil 124 korejských mučeníků. Poté, co svatý otec sloužil tuto bohoslužbu v místní katedrále, pozdravil pak ještě skupinu žen, která byla v době druhé světové války týrána japonskými vojáky. Program pápeža při jeho třetí mezinárodní apoštolské cestě sa touto svetou omšou, kterou jsme vám, milí diváci, priniesli zo záznamu, skončil. Svätý otec v tejto chvíli už je dávno v lietadle, ktoré ho privezie späť do Ríma. Tam by mal pristať okolo 3:45 večer európskeho času. Probíhá tedy nyní 12-hodinový let do Říma. A další apoštolská cesta papeže Františka se uskuteční 21. září. A povede do Albánie. Bude trvat sice iba jeden deň, ale za to bude velmi intenzívna. Svätý otec navštíví krajinu sužovanou velkým prenasledovaním v období komunistické diktatúry a príde tam 21 rokov po návšteve svätého Jana Pavla II. Návšteva papeže Františka byla nejen příležitostí k setkání, ale i podnětem k vyjítí ven, k evangelizaci. Jsme rádi, že jsme společně s vámi, milí diváci, mohli sledovat 5 dní kroky pápeža na korejském poloostrově. Papež je zde jako všude vážený pro svou prostotu a velkou péči o chudé lidi z okraje společnosti. Těšíme se už v této chvíli na všechny další přenosy, počnouc středou, generálnou audienciou v obvyklém čase, teda krátko po 10. hodině. Zveme vás ke všem dalším pořadům televize Noé a na závěr bychom rádi pomohli všem, kteří s námi při přenosech spolupracovali, zvláště našim přátelům z Radia Vatikán, a doporučujeme vám, abyste na stránkách českého i slovenského Radia Vatikán opět se vrátili k promluvám svatého otce, protože jsou velmi hluboké a podnětné také pro nás. Celý tento týždeň až do soboty vám zároveň přinášíme přímo přenosy z celoštátného stretnutia animátorov v Třešti. Děkujeme za jakoukoliv podporu našeho vysílání a v tuto chvíli už se s vámi loučí otec Marcel Puvák a sestra Ludmila Němcová. Chvála Kristu.